Prostě jsem tam viděl smrtku. Co? Co? Čau, pokud jste viděli to minulé video, tak moc dobře víte, o co jde. Dneska jsem tady po dlouhé době s Matějem. Zdravím všechny. Který dneska není jako klaun. Matěj, jestli můžeš jakoby nějak objasnit? Jakoby objasnil bych to tak, že jsem si řekl, že na dnešek úplně asi nebudu potřebovat nějak kostým. Samozřejmě síly pořád mám v těch náramcích, co nocím pořád, ale... To je pravda. Uvidíme, no. Snad to nebude potřeba, protože... Minulé video bylo takové, že mělo by se něco stát, jo? Vy to asi víte. Nevíte přesně co, to nevíme ani my, proto jsme taky na místě, které vám za chvilku ukážu. Nikdy jsme ještě na takovém místě nebyli. Nebyli, no. A jakoby, jsme tady vlastně z důvodu, že tobě někdo psal z těch kontinu, jestli to byl Pennywise. Pennywise to byl, což jsem se celkem divil, protože víš, že Pennywise tady už nebyl hodně dlouho. Hodně dlouho právě, takže jestli ho dneska po dlouhé době uvidíme, tak to bude super. Přesně, no. A my to jdeme asi nějak teda ukázat a víceméně, když to řeknu takhle, budeme asi prozkoumávat. Přesně tak, no. Takže jdeme na to. Mimochodem, pokud se vám tahle série pořád líbí, tak určitě dejte like a odebírejte. Teď jste slyšeli Matese a za mnou už můžete vidět první víceméně takovou zvláštní budovu. Jo? Je to tady fakt zvláštní. Tady je to ještě v pohodě, tady už to začíná být hodně, hodně divné. Tady je Mates, to je v pohodě, ale tady tohle prostě, nevím kamo, jestli to zvládneme bez světla, jsem se tak trošku unáhlil, protože nevím, jestli tam nebude jakoby to, hlavně nevím, jestli tam někdo je nebo ne, že? No právě, jakoby, možná si říkat, jak jsme se tady dostali, ale vlastně, jak mi Pennywise mi vlastně klasicky poslal nějaký souřadnice, které tady číst nebudu. Jako vždycky, no, ale jsme prostě na místě a vypadá to, říkal něco jako, že to má být něco opuštěného, což no jako právě, vypadá. Ale nechápu, co to je, protože... Vypadá to hodně opuštěně. Já nevím, ono to vypadá, protože já vím, že tady kousíček je jakoby něco, kde se dříve jakoby, jak jsem říkal, těžilo uhlí. No. Tak jestli tohle není nějaká spojitost s tím, jakože by se to tady nějak zpracovávalo potom. Kdyby se lidi ptali, kde přesně jsme, to asi říkat nebudem. Ale je to takové, že prostě víceméně toto už je skoro jako nějaká prozkoumávačka. Hlavně to smrdí strašně. Smrdí to tady, to bohužel lidi nemůžou cítit, nebo možná naštěstí, ale vypadá to, že to má i dvě patra, takže já nevím, my to budeme muset nějak prozkoumat a zkusit najít ty, dá se říct, klauny. Přesně tak, no. Takže my už jsme tady v další místnosti, tak, vypadá to tady... Tak reálně nevím, jestli tohle lidi uvidí, ale tahle místnost... Tak to tady jenom prošel. No, zkus to. Co to bylo? Kam ty dveře si potřebuje tady? Když se nás tam kouknou, nebo ne? No, podívej se tam. Takže pokud to chcete vidět, co tam je, jdete tak 10 000. No to úplně teď asi jako ne, ale zkus to. Pennywise? Haló? Tady jenom okno ven. Víceméně nějaké staré, hodně staré záchody. Není to s tím kouknou, ne? Toto vypadá ale jak záchody, kámo. Tady je jakoby umývárna a tady jsou jednotlivé ty kabinky, že jo? Ty vole, no jdeme asi jinam, tady to nevypadá, že by tady něco bylo. Jinak jsem chtěl ukázat, než mě Mates zavedl dovnitř, řekl, to tady vypadá, je tady hodně grafitů. Tak jako nedivím se. Je to tady fakt vysoký, ono to možná nevypadá tak na tom videu. Každopádně není úplně bezpečné tady chodit, je tady fakt hodně místností, kde by se dalo jít. Takže půjdeme tam dál, třeba se podívat. Co to? Kamo? To bylo Lozo, ne? No to byl Lozo. No. Lozo! Každopádně začne být... Jdeme dál, tyhle, tak tohle je. Tak doufám, že tohle nebyl Lozo. Nebo byl. No, tak počkej, tak co, teď už jsi tak moc nervózní, že nejdeš ani... No, tak tahle pneumatika. Tyho nějakého traktoru. Co to sakra je? Lozo! Klauni! Co to, kde kamu, kdo tam je? Ne, to je tam. Pojď tam, pojď do bezpečí. Tohle to není dobrý. Vidíte? Já nevím, jestli nějak pomůže, že posvítím, ale když se podíváte... No ono to jde vidět, běž se k tomu... Je tady furt něco lítá, běž se k tomu jenom postavit rychle, ať vidí lidi jakoby... Oni ví, že ty jsi velký. A navíc... Tohle? Jako tohle... Lidi, tohle je fakt extrémní. A v životě jsem tady na tom místě nebyl. A dá se říct, že to máme... Relativně... Bacha na hlavu. Jo, relativně kousek od baráku, že jo?
my se podíváme, tak... Jako správně by se nemělo na nic šahat. To asi úplně ne. Co tam je nahoře? Ty vole, musíme jít fakt asi nahoru, kámo. To vypadá, kdyby tady prostě měli místo, jakoby... Tohle jsou podle mě kola od traktoru nebo něčeho. No vypadá to tak, no. Jdeme dál. No. Pojď. Takže my už jsme se s Matějem rozhodli, protože furt slyšíme nějaké, že tady někdo něco hází. Tak, no. Slyšeli jsme loza, nebo i viděli. Kámo. Nic, prostě... Podle mě to padá jenom ta budova, protože ona je opravdu fakt stará, si myslím, a ti, kdo jakoby, kdyby náhodou věděl, kde to je, tak tady radši nechoďte, protože... Myslíš, že by to mohlo jakoby celé spadnout? To nevím, kámo, ale když se podíváš na tu stěnu a tady si podíváš na cihle, tak ty cihly padají. Co to je za zvuky? Padají, běž nahoru, kámo. Já si radši takhle... Jo, kámo, to bych chtělo nějakou... Ale pak ty schody se reálně propadají trošku. Fakt? Mě prostě napadlo, že bychom si mohli vzít přilbu, ale... Jako úplně mě to bohužel nenapadlo. Co to je, sakra? Já jsem trošku postralý. Lidi, možná si pamatujete jedno video ze série, kde jsme byli vlastně s Matějem v tom podzemí, dá se říct, kde byli vrahové z Dark Webu, ale na tohle to podle mě fakt nemá. Ne, lozo, tady je lozo. Cože? Dělej! Lozo? Ah! Jo, prdá. Slippery. To je Pennywise. Kde? Co to je, sakra? Slippery, tohle nám, tohle zaprvé nás vylekal. Tady, čau. Čau, Slippery. Co to tady lítalo pořád, sakra? Pennywise po dlouhé době, Pennywise! Ahoj, Ondra. No ahoj. Co, co děláte tady na tomhle místě? Já nevím, jste se objevili prostě. Jste se objevili? Ano. A to vám připadá normální, hlavně to by Pennywise, když se objevíš po ani nevím jak dlouhé době? Normální. Normální? Ano. Dobře. Lozo? A kde je Krepy a ostatní klauni? Pennywise, kde jsou ostatní klauni? Nejsou tady dneska. Počkej, kdo ostatní? Krepy a kdo ještě? Krepy a ti dva, teď mi vypadly Pompery a Bompery nebo něco takového. Jo, Glippery. Ahoj, Lozo. Lozo v pohodě? Jo? Se Slipperym už se normálně bavíte? Počkej, co se stalo? Ty jsi neviděl to poslední video? Jako by viděl i neviděl. No, to ti budu muset říct asi trošku zvlášť, nebo ti to řekne možná sám Slippery. Slippery, pojď sem na slovíčko. Tak, už jsme tady nahoře u Slipperyho. A šel bych si pokecat nahoru, Ondro, nevím, jestli tam vylezeš. Úplně nahoru? Jo, já když se ti pomůžu potom nahoře s kamerou. Teď jenom mi řekni, proč jsme si rozmysleli, že nahoru nepůjdem. Protože to je docela rozpadlý a... Je to hodně jakoby vachlaté, hlavně ten žebřík, že? Přesně. A lidi, když se podíváte, tak tohle je opravdu výška. Když si vezmete, že jsme s Ondrou byli před chvilkou tam dole. Tam dole, no. Tam jsme to vlastně procházeli, tam jsou ty grafity. A ty jsi to tady házel celou dobu. No. Jinak teďka jakoby mimo to video, Matěj by se tě rád fakt jako na to zeptal, jo? Protože no, super, teď... co se teda stalo? Co se stalo s vrahem z Dark Webu? Že se s Lozem nebavíte. No, bavíme. No tak jako Lozo říkal, že ne, já jsem na tebe očivně naštvanej. No, a za co to je? Víš to, nebo to nevíš? Asi vím. Lozo? Ty vole. Je tam někde Lozo? Ano. Zavolej ho tady. Zavolej Loza. Lozo? Slippery by se rád zeptal. Ne, pojď sem. Vidíš to? Mám takovou radu. Měl by se jí omluvit. Já si myslím taky, že by se měl omluvit, protože já ti řeknu, o co jde. Kámo, jde o toho vraha z Dark Webu, se kterým se scházel za Lozovými zády. Jednou. Ale i tak to Loza naštvalo, chápeš to? A to bylo před svatbou. To bylo před svatbou, ale vy už jste k sobě měli blízko. Já vím. Slippery, ty to víš moc dobře. Takže já si myslím, že by ses fakt měl omluvit. A Slippery, hlavně já si myslím, protože já jsem ty peníze po Ondrovi nechtěl a on mi za tu svatbu zaplatil, abych to vlastně takhle vás jako oddal. A nebyla to jakoby nějaká malá částka, takže si myslím, že asi úplně, nevím no, já bych mu ty peníze vrátil, ale on mu říká, že prostě nechce no. Takže jasně. Asi mu na tom fakt záleží očividně. Vazíko, promiň. Nepřipadá mi Slippery normálně se omlouvat takhle, aspoň bys měl jít k němu. Slippery? No. Jak to vypadá? Lozo, pojď tady. Já se chci, že mluvím, co? A nevíš to? Ach jo. Já jsem teda škapení.
Vanili překvapení. A nevyšlo to. Jaké překvapení? Ty mluvíš teď o tom vrahovi z Darkwebu? Ne, my jsme něco zkoušeli. Já jsem ho poprosil. A on mě zradil. Tak teď úplně... Ach jo. Víš, jak to bývá někdy, ale mrzí mě to, protože tady ten pár fakt mám rád. Ty asi taky, když si je oddával. Je to tak a je na čase, abych asi dolo zavrátil tu lásku ke slipery, Mulozo. Slipery, ustup, prosím. Lozo? Ahoj. Ahoj. No, takhle to dopadá. Pennywise, když to tak řeknu, ty jsi ani nebyl u svatby. Nebyl. Ty jsi jediný, já vím, já si to pamatuju, ty jsi byl vlastně jediný, který tam nebyl, tak i když podmínky tomu teď úplně neodpovídají, myslíš, že bys jim mohl aspoň pogratulovat, protože každým gratuloval. A... Gratuluji ti. Děkuji, dědečku. Moc gratuluji. Gratuluji, Lozo. Buďte šťastní spolu. Jsem na vás moc pyšný. Moc. Já si myslím, že jim to vydrží, pokud nebudou mít tady tyhle výlevy, které měli. Ty hlavně asi nesmíš lhát a tím bych to asi tady tohle jakoby téma uzavřel. Asi jo. Teď by mě tak spíš zajímalo, když jste tady vy tři a já jsem tady přišel s Matějem. Pennywise vlastně poslal tu polohu SMS-kou a podle toho jsme to určili. My jsme už říkali na začátku, vlastně v úvodu videa, že to nechceme říkat, kde to přesně je, ale proč vás napadlo, nebo nevím, či to byl přesně nápad, že budeme tady? To byl tvůj nápad? Ano. Já se divím, že ty o tom nic nevíš, jako jeho vlastně syn, když tak řeknu. Sám Ondro, potřebuji si z toho promluvit mimo klauny, tohle nesmí klauny slyšet. Reálně tohle je fakt jako, už to říkám podruhé, nejzvláštnější video, teď doufám, že mě slyšíte, protože jsme venku, trošku fouká, ale vypadá to tady opravdu hustě. Co se děje, kámo? Co se děje, Matěj? Jsme tady úplně v bezpečí, kámo, já to nechci říkat klaunům, protože oni by zašíleli. No. Ale když jsem teďka stál a díval jsem se, kámo, tak tam byla ta smrtka z toho minulého videa. Mě si pamatuješ. To si děláš srandu. Tady? Ano, tady, to by kámo. Zase mohli, když umře smrtka, víš, jak to dopadá? No vím, no. To si děláš prdel, kámo. Byla tady prostě ta smrtka, já jsem nechal nic říkat. A ona se takhle na mě koukala a prostě utekla. Nevím, nechceš jim to říct? Kámo, co když tady jsou i ostatní ty postavy? To by se právě mohlo stát, ty vole. Kamo, nechci teď nějak řovat, ale víš, že ti klauni jsou před náma a víš, že budou chtít vědět, co jsme řešili. Tak jim to prostě neřekneme. Tak jim to neřekneme, ty vole, ale dobrý, no tak jdeme. Musíme tam jít, to by vypadalo fakt divně, že? Jsme zpátky. Co se bude dít, klauníčci? Nemáte nějaké tajnosti? Jaké tajnosti? Tak co jste tam probírali? Kde? Venku. My jsme potřebovali něco soukromého pořešit s Matějem. A co soukromého? Ne, to je mezi náma asi. To je mezi náma, to je naše věc asi. Asi nás byste měli bys nám to říct. Já vím, že bych vám to měl říct, ale nerad bych vám to prostě řekl. Toto jakoby... Dobře, my to řekneme upřímně. Kdybychom vám to řekli, tak budete... Šílet. Ne, že naštvaně, ale budete fakt jako úplně... Řekni to. Šokovaní. To nech toho. Řekni. Slipery, co je? Řekni to. Přestaň. To fakt jako... Jsme kamarádi. Já vím, že jsme kamarádi. Tajnosti. Ano, já jsem kamarád se všema, už jako by klauna mále. Víš moc dobře, nebo víte moc dobře, že i Matěj je vlastně klaun. Přesně. A z nějakého důvodu vám to prostě nechce říct, že jo? Jako můj syn bych to měl říct. Já vím. Pennywise syn. Kamo? Tak jo, jak chceš. Slipery, co je? Co se vám stalo? Já, my to nemyslíme... My to nemyslíme zle, chápete to? Sakra, kámo. A dost, klaun. Lozo. Chápeš to aspoň ty, že to nemůžeme říct? Nebudu to říkat. Lozo! Matěji, řekni to! Nebudu to říkat, prostě nemůžu. Lozo, pojď za náma. Cože? To si děláš srandu, co se to děje, sakra. Kamo, nechoď k tomu, si blázen. Ne. Hej, přestaňte, co děláte pořád? V klidu. My vám to nemůžeme říct. My vám to ne... Proč ne? Lozo. My to fakt nemůžeme prostě prozradit. Ne bla bla bla, tady tohle je fakt věc, kterou nemůžeme řešit. Může. Pennywise, ty bys to měl chápat jako jeho otec. Já to nechápu, protože je to můj syn a mám přede mnou tajnosti. Prostě nevím. Prosím, uklidněte se, neděte takové scény kvůli tomu. Nebudu to říkat. Lozo? Lozo, co se děje? Ty jsi nikdy nebyl takhle naštvaný.
Nic nám neřeknete? Ne. Nemůžeme to říct. Říkaj. Bože, tak jako chcete zabít svého vůdce, stvořitele nebo co? Kamo, vypadni z těch... Bíště, pojď sem. Au! Ne. Jau, co je? Slipery, přestaň, tady toto není sranda. Au. Říkaj. Nebudu vám to prostě říkat. Nemůžeme vám to říct. Prostě jsem tam viděl smrtku. Co? Co? Aaaa!